Vamos a ver.
hrál, že už jsem nejradši půjde. No. Thank you.
55. minutě střídají poprvé hosté, když hřiště opouští hráč číslo 16, Matouš Prokop, a nahradí ho 27. Tomáš Draštár. V 58. minutě hosté po třetí srovnávají skóre, když je jich v třetím ranku na 3-3 střílí hráč číslo 20, Milan Jirásek, stav utkání 3-3. Thank you.
První minuty střídají poprvé i domácí, když hřiště opouští hráč číslo 11 Jirka Dobýval a nahradil se sedmičkou Michal Flaška. Thank you.
Po druhé střídají domácí v 65. minutě, když hřiště opouští hráč číslo 17 Martin Dunár a nahradil ho s pětkou Pavel Závodňančík. Thank you.
A v 74. minutě jdou hosté poprvé do vedení, když jejich čtvrtou branku střílí číslo 21 Tomáš Drašdar. Stav utkání 3-4. Hey,
Thank you.
84. minutě střílí pátou branku a svoji třetí branku hráč číslo 10 David Hanuš, čímž posouvá skóre na 3-5. Thank you.
V 88. minutě střídají Lumáci, když v hřiště opouští hráč číslo 15 Tomáš Martínek a nahrazuje ho s 13. Štěpán Hornych. Pane Čepelka, pojďte sem prosím vás, jo? Nějaké průse a skončilo nám mistrovské utkání první A třídy. V němž TLK Poříčí podlehlo hostům Seská Solnice 3-5 po poločase 3-2. Děkuji hráčovi vám za návštěvu a věřím, že si přijdete zítra.